Ne, já bych chtěl prostě jenom vědět, jestli se s tím dá něco dělat, nebo ne, rozumíš? No. Mohla bys se na to jako mrknout? No určitě, tak se sem dejka děla. No, nebudeš se mi smát. Ne. Slibuješ? No tak jo. Tak co? To je moc vtipný na mě. Aj kráva.